Ahoj lidičky, já vás vítám u nového videa a dneska tady máme Korunku od Korunky. Korunka je členem společnosti Tip Sport a představovali jsme si ji tady na novoroční stíračce 1.1., kde jsme stírali tady ty zlatý medaile s Ester Ledeckou. Tak dneska tady máme od nich další los, který se jmenuje Korunka, stejně jako oni. Je to los za 50 korun a herně se mi hrozně líbí, protože tady máme úplně jednoduchou hru, kde máte jeden symbol a za ním výhru. Máme tady 12 řádků, dámy a pánové, a hledáme symbol sedmičky. Pokud nalezneme symbol sedmičky, tak máme za ním výhru. Pokud nalezneme symbol cihly zlatý, tak vyhráváme dvojnásobek týhle výhry. A pozor, dámy a pánové, pokud najdeme symbol míčku, tak vyhráváme výhry ze všech řádků, což znamená všech 12 výher vyhrajeme. No to by byla petarda, kdyby nám padlo, a to jsem teda hodně zvědavý. Výhernost tohohle losu je 3,74, což znamená, že pro nás z balíčku, kde máme 50 kusů, tak nám to vychází asi na 13 výherních losů, což je teda masakr. Takže dopředu vím, že si setřu 37 nevýherních losů. No a máme tady výhry 50, 100, 200, 500, 1000, 10 000, 200 000 a hlavní výhru 2 miliony korun. Na tom lose můžeme mít 12 souběžných výher. Los vypadá hezky, hra se mi taky opravdu líbí, tak jsem na to zvědavej. Jdeme se na to vrhnout, ať už to máme za sebou a víme, jak jsme dopadli. Držte palce. Tak dámy a páni, máme tady první ze série Korunek od Korunky, tak doufám, že nám popadají nějaký korunky dneska. Jdeme na to. Oh yeah, tak na druhém lose máme hnedka sedmičku, takže tady máme nějakou výhru a to je vratka 50 korun, super. Tak na lose číslo 5 máme zase sedmičku, kde máme zase 50 korun vratku. No tak dámy a páni, Lucky 7 nám tady padla zlatá cihla, což znamená dvojnásobek výhry. No tak se na to jdeme podívat. A máme tady 50 korun krát 2, takže pade do plusu, to je pecka, super. No a hnedka na dalším lose číslo 8 máme hnedka dvě sedmičky, kde máme teda 50 a 50 korun, takže další pade do plusu, to je super. Thank you.
A máme tady na 10. lose zase sedmičku, kde máme 50 korun vratku. Na lose číslo 13, na šťastný nešťastný 13 máme sedmičku s 50 korunama. Ano, zase číslo 15 máme zase sedmičku, kde máme opět vratku 50 korun. A na lose číslo 18 máme další sedmičku, kde máme zase vratku, tady nic jiného není snad. No a hnedka na 19 máme další sedmičku, kde máme další vratku, pane. Moje oblíbená 24, tak ukáž, jestli nám tady něco ukáže.
Tak tady nám 24 neukázala nic teda, jako prd. No dámy a páni, máme za sebou 25 losů. Což znamená polovinu balíčku, už jsme našli jednou krát dva, pár sedmiček, takže teďka v druhý půlce půjdeme po míčku, aby jsme měli krásnej los jeden. A na lose číslo 28 máme sedmičku zase s 50 určitě, jasné, jak jinak. No tak dámy a páni, od té doby, co jsem řekl, že jdeme po míčku, tak 10. los a nic. Ten míček se nás asi bojí, nebo co? No a na 36. losandovi máme zlatou cihlicu. Kde máme 50 korun, takže 100, super. No máme tady konečně zase vratku na lose číslo 38, ale pozor, dámy a páni, máme tady dvoustovečku, tak to je hezká výhra na lose za 50 korun, to se mi líbí. Tak, teďka ještě míček a už budu spokojený.
No a na lase číslo 40 máme zlatou cihlu, což je dvojnásobek výhry. A máme tady 50 korun, takže stovka, super. No a máme tady posledních 5 losů, dámy a pánové. Tak pojď míčku, posledních 5 losů. Já chci míček. Prosím míčku, doskákej až ke mně. Pojď míček. Jo, chci míček. Tak dámy a páni, dnešní 50. korunovační jezdec tady, tak pojď míčku. Poslední možnost dneska vypadnu míčeček. A není tady. Není tady, dámy a pánové, není tady vůbec nic. No tak si pojďme shrnout, jak jsme dopadli. Já se obávám, že úplně šíleně, stejně jako u toho losu s Ester Ledeckou, ale pojďme se na to podívat, já jsem to jenom spočítal, máme jich tady teda 13 výherních losů, jak jsme si řekli na začátku, takže to sedí. Tady jsou losy za 50 korun neboli vratka a tady jsou losy za víc, tak se na to teďka podíváme. Spočítáme si nejdřív ty vratky, takže to máme první vratečku, druhou vratečku, třetí, čtvrtou, pátou, šestou, sedmou a osmou. Takže to máme 8x 50 korun, takže to jsou 400 tady na té hromadě. Takže tady máme jenom 5 losů v tom případě, kde jsme měli teda 2x 50 korun, takže stovku, to jsme na 500. Potom jsme tady měli zlatou cihlu, která nám dvojnásobí částku, takže z toho máme další stovku, to je 600. Potom jsme tady měli další zlatou cihlu, takže znova 100, to je 700. Potom třetí zlatou cihlu dnešní, to je teda 108. No a potom jsme tady měli dnešní bombardaci, což je i nejlepší los, což je výhra 200 na lose za 50 korun, což nás dostává na 1000 korun, dámy a pánové. Což je z investice 2500 jako opravdu slabý, na procenta 40%. A po minulém losu s Ester Ledeckou od Tip Sportu, od těch zlatých medailí, což byl nejhorší los ze všech, co jsem stíral zatím,
tak tady máme druhý nejhorší los a oboje to je od společnosti Korunka. Takže to vypadá, že Korunka jako Korunky spíš jenom baští, než že by je dávala, protože ta výhernost je opravdu nic, jako tady máme z balíčku za 5 000 jsme měli zpátky nějakých 1900 nebo 18, asi nepamatuju přesně, a dneska tady máme z balíčku za 2 500 zpátky 1 000 korun, tak to je prostě úplně nesmysl, hrozně moc vratek a kdyby nám tam padnul třeba ten míček, tak by to bylo lepší, ale bohužel, takže to máme takhle zatím dva losy od společnosti Korunka, jsme si mohli představit a oba dva úplně nejhorší ze všech, co jsem natáčel. Takže máte aspoň takhle info, aspoň víte, že tady to jako úplně nekupovat, pokud nechcete někoho nasrat. Jestli jste si všimli nějakého nesetřeného políčka nebo výhry, určitě mi dejte vědět do komentářů. Když mi budete chtít poslat soukromou zprávu nebo obrázek vašeho výherního bangru, tak v popisku videa máte můj mystery email. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, přihlašte si odběr, ať vám neutečou další stíračky. Budu rád, když budete video sdílet, ať tu máme větší stírací gang. Zatím se mějte krásně a těším se na vás u dalšího videa. Ahoj!